Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Rodopitel. Mé jméno je Car. Sledujete kanál Gameplayers.cz. A dnes tu máme hru League of Legends. Přesně tak. Takže, protože jsme se rozhodli chodit duo ranked, tak já jdu ADCčko. A já jdu supporta a přesně dneska budu Brauma. A já Caitlynu. Jak už určitě víte, s Caitlynou se sem tam něco zadaří, takže do rankedu jasná volba. A Braum je už dlouhodobě velice silný support, takže tam není nad čím přemýšlet. Přesně jak říkáš, jinak já bych asi tak nějak řekl, kdo proti nám hraje a s kým hrajeme my. Určitě. Tak my jsme na botu proti Ezikovi a Luxka je proti nám. Na topu máme Jarvana a proti němu stojí Yorick. Na midu je to u nás Vel'Koz a u nich Liblanka. A v jungli je to za nás Amumu a u nich je to Master, že jo? Jo. Master to je taková zajímavá volba, řekl bych taková bronze silver volba. Takže doufám, že to vyjde docela slušně, aby to nebyla ovšem, nějaká těžká hra. Ovšem dokáže být, pokud nesmí se nafeedit Master, no to... Pak je to... Jinak, co se týče těch duo playů, co teďka budeme vydávat a natáčet, tak já osobně si myslím, že nejlepší kombinace je buď botlinka, support a dekery. Souhlasíš určitě, že jo? Ano. A druhý takový sekundární volby je jungler a buď midař nebo topař, si myslím. Že něco víc nemá moc smysl. Okej. Okay. Začátku tady asi bude nuda. No. Začátku tady asi budeme farmit, klasika. Tady se nedá moc nic vymyslet. No, ještě to ke všemu vypadá, že tady je někdo avkuje. Což pro nás samozřejmě jako v úvozovkách dobře. Pro vás asi na YouTube ne. No. Uvidíme, jak to tak je. Třeba i tak ta hra za něco bude stát. Štěrka. Co? No, Ezik asi teda avkuje, což teda jako v rankerech. Je to škoda, je to strašná škoda. Si myslím, že Riot by proto měl jakože něco dělat tady. Jako třeba neavkuje, že? Zatím nevíme, ale... Přesně tak. Co taky musíme říct, tak... To, že pořád ještě jsme, jak to říct, v kvalifikaci, ano, přesně to jsem chtěl. To znamená, že ještě nejsme zařazeni do nějaké té týry, nebo divize. Takže nás to ještě čeká, takže prozatím to je, že můžeme hrát proti bronzákům, nebo hrát s bronzáky. A nebo samozřejmě s Wood divizou, že jo? No, jako narážíš na mě teď, nebo? Ty jsi byl unranked, to je v pohodě. No. Počkej, já tady vezmu někdo. Okay. No, zrovna taková pěkná hra. Už vedem 2-0. Oh. Vedeme 2-0. Já jsem to teda nesledoval ty killy, bohužel. To já taky ne, já jsem zaměřený na farmu. Mažu? No, ne. Hohohoho. Já jsem ještě jí tam dával past, to úplně nevyšlo. Škoda, no. Ale jako chudák Lux, jako to nemá to jednoduchý. To fakt ne. Zvlášť mana hungry jak svině. Jako je to trochu škoda, protože takové hry samozřejmě jsou nudný. Gank? V pohodě, bekuj. Stěláš? V pohodě. Já se v pohodě myslím. Okej. Okay. No. Jako, že tady byly dva, no to je docela překvapení, se musím přiznat. No bacha, ať to... Ať tě neobejde ta... Blanka, já ne? Myslím, že to je v pohodě. Jo, dobrý, musíš tak. Okej. Okay. No, já vezmu asi lifesteal. Určitě. Nebudu na ničem přemýšlet. Nemám ještě nabídev, no to je škoda. Co se týče buildu ke Caitlyně nebo k Braumovi, já nevím, jestli to má vůbec smysl tady něco k tomu říkat, protože
Braum je klasický tanky support, který samozřejmě jezdí na utility, jako třeba Thresh, jako Alistar, jako... Nevím, kdo tam ještě? Leona. No, jako všichni. A Master. Nehrál jsem ho. Oh, nice. 3-0. A mám nejvyšší farmu ze hry. Aspoň Ezreal něco. teda pořád není ve hře, což je trošku škoda. A já bych to zkusil obejít. Dáme tady Vardu, protože další gank už takové bych nechtěl, když nemám flash. Jdeme? Ne, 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 ne. No, Pojď ke mně. No, kašli na to, obejdu. ne. Když tak si s vámi velký, jo? Myslím, že jo, Jo. Dej mě, ne? já vezmu malýho, aj. Já teda moc farmit, tady ty miniony neumím, ale... Ach, dobrý. No tak nejhorší je to, když máš Je to Thresha tak, a máš no. farmy. Takže teda úžasný support, ale tohle je na něm zrovna takový docela nepříjemný. Au. A zatím to drží docela pěkně. Tak jo, až bude mět ultimy, tak to No, bude jasně, bolet. no. Aspoň, že jsem trošku zdržel. Nemám cooldown. Okej. Tak trošku pušnem, no. Pár basiců do tureta není na škodu. To určitě ne, zatím to není, jako... Se chtěl říct, že to není těžká hra, ale to je vtipný výraz, jako, když hraje No. proti čtyřem. To... Jinak Jarvan na topu jsem se tam před chvilkou díval, jako Jorika celkem prasí. To je docela zvláštní, bych řekl. Oh, kill. Bylo nice. No, teď jsem se nedíval. Máš to na kameře? No, já když jsem viděl, že dal Ignite, tak se to vyplo, protože jsem si říkal. Kill. To už je jasný. No, tam než jdu. Ale dávaj, ou. Tak to. Close enough? No, ne. Prosím tě. aby nebyl gank? Ne, dobrý. Je nepříjemná, ale co? Jak jsou na tým slamou, furt vedu. Nad všema. Mám se dívat? Ok, Jo. podívám se. Takže ty máš... 56, to je dvakrát tolik, než nejvíc od nich. Takže řekl bych, že docela slušná. Farmařina. No tak ještě aby ne. Ok. Chtělo by to ultu, což bude velice brzo a pak bych to dajoval úplně jako bez problému. Určitě. Já jsem v půlce levelu, nevím jak ty. No, za půlko. Aha. Co v pohodě jsem si. Máš něco z Masteries? Nebo? Už si nepamatuju, jestli to tam vůbec je. Možná? A. Nevím Počkej, jestli... počkej, počkej, no. Určitě 100% jsou tam Gčka, ale... Je tam... No jako já mám docela i ten utility strom, ale nevím, co tam všechno je. No, to se někdo pinguje. Okay. Bereš... Ne, Vem ne, to, ne? Nemáš? ne, ne. Nemáš tak? Tak, ulta. Tak, jo. Ale má docela dost životu, ne? No zatím to nebudeme jako rašovat rovnou, ale počkáme si chvilku. Rašovat. A vám zrovna jsem vlezl. A proč jsem zůstal? No tak pro to navíc není čekalo. Bylo úplně jedno. Já vím, že to chtěla do minionu, ale... Stejně to chyba. Wow, ale ten wave clear jako od ní je pěkný. Na to, že je tady solo, jo, tak to je moc pěkný. No, koupil asi Kali. Cítím, že jí to stačí docela. No, nestačí. Tak jo... Však chodí back. Jasné, ale i tak. No. Aha. Už bych měl mě nabíjet. Už mám nabíjet. Ale proč odcházet, že?
Má sta? To asi nedáme, co? Ta pasta, já jsem věděl, že proletí, tak jsem mu to tam hodil. Ty vole. Byl docela vtipný. A on jde hned back, no, on jde jungle a... A Ali Blanka, back. Jo. No back, jako v rámci možností, no. No, pokud tě Luska dostane, tak jako je to vřítí, no, backuj. Ne, já co miniona. No, stejně ho nemá. Luska bez many skoro. Okej. Okay. Nevím, kam ta lobe šla. Ne, není. Je tam někdo? Ne, není. Co má Master za build? Master, no, jenom swordy. A, velkost? No, nice. Ty vole. Ty jo. Tak to jsem nečekal. Já jsem si říkal, že nemám, nemám BF, no. Jo, nemáš vlastně, no, to je pravda. Wow. Lol, to bylo vtipný. Okej, okay, lebo. Pohodě? Jo. Pohodě? Nechci být prostě ale štětka. Samozřejmě. Nevím, co si... Oh my god! To byla pičovina. Troll. Použil jsem úplně všechno. Ne, pryč ode mě. Kdo tam jde? Master. Mrtvej. Já jsem tu dajovačku musel dotáhnout. No. Neuděláš nic, no. To bylo jako blbě zahraný. Ale to začal velkost, takže jako tam no, to je těžko. Právě. Já už jsem si říkal, že když už tam šel. Já to totálně nechápu, ale co to bylo, jako, to ale... Dobrý, v pohodě. Nebudu nic říkat radši. Mlčím. To bylo... No, jinak si myslím, jako, že tady ten malej failík nás nějak nemůže odrazit. No. To bych neříkal tak sebejistě, ale... Podívej se na tu Lux, tyjo. Já jsem sebejistý. Prasy, tyjo. Má celkem dobrou farmu. Má, no. A celkem pušuje dobře. Na to, že solo lane proti nám, tak jako... Wow. Teda stun, wow, sběrát. Nice. Nemáš žultu, ale ne. Má, wow. Máš. OK. Co říkáš, že Luska hraje dobře? Jo. Trošku i to nevyšlo. To bylo pěkný. Pojď. Nice. Good job. Pojď draka. A jo. A já jsem zase viděl farmu. Zaslepenej do farmy. A v pohodě, já myslím, že my to na ně nemusíme ničit nebo něco takového, protože... Tak junglera nemá jedině, že právě. Třeba... Diblanka se může skočit. Jo. Tak může, ale on pokud není úplnej... A. A on taky neměl smite. Nebo možná měl, ale srala to. No já myslím, že spíš to použil na mastera, jak utíkal. Nevšiml jsem, já i beru jedni, jo? Nebereš. Tak co? Půlka životu. Mám ultu. Tak. Já ne. Jestli boss taky, tak to hned na ně plácám. To tam je Liblanka, no. Jo. Come on. Master, back. Ale nějak. Oh. Mám ju. Nice. Okej. Okay. To bylo pěkný. Dobře se musím dát v tým skoku. To?
Dajuvačka. Mám ultimu tady, když tak to tam pošlu. Oh my god. Co lb? Hrad do mě. Ne, nice. Jsi byl rád, ale. Kolik máš? 160. Tak trošku no, už přibylo, ale. Jako pěkně. No, jako. Nevím, jestli toto považovat za GG, no. Jako, pokud by Ezreal hrál, tak by to byla rozhodně velice pěkná hra. Hmm? Tak jak tak. Ať už jsme prohráli nebo vyhráli. Rozhodně by to bylo fakt zajímavý. Ok, jak to vypadá? Jarvan 107. Přefarmil tě. Bohužel, no. A má 5-0-1, wow. To... Wow. Na to, že jsi vlastně říká, že... Jorik od nich nejzkušenější, myslím. Jorik, myslím, že pokud se nepletu, tak měl víc her, než mám já. Což samozřejmě není úplně to nezákladní, protože jsou to normálky, že? No, jasně. Takže... A tak je to taková určitá výpovědní. Jako mělo by to něco říct, když máš za sebou 600 her, tak to přece není úplně... Mm. Že jo, něco, co bys mohl... Bereš ho? Jo. Nice. Já jdu tady dát nějaký vardy. U tebe člověk totiž nikdo neví, že si bereš, nebereš. Neberu. Děti, neberte. Umíráš? Ne. A backuj, jsou tam v křáku, jak si na shromáždění. Kyrie. Pojď back, no. Backuj. No, tam ne. Pojď ke mně. Dobrý. No, mrtvej. Sorry. Asist. Nice. Wow, to bylo teďka velice zajímavý. Stálo mě to jíl. Sice jsem to natakoval, řekněme. Ty zumřel, to je škoda. Jako nebylo to zahrát nějak korektně úplně, ale... No, jako ten master... Já si myslel, že přežiješ a ho zabijem. Ale to se úplně povedlo, no. Sisíčka. A jo. Ezreal! Ezreal! Ježišmé. OK, to bude ještě zajímavý. Pozor na to. Oh, okay. To je chyba. Jdeme tady vardu. Co vypadá? Dobrý? Já si tady stopnu do křáka, zahajte fight, já tam pošlu. No tak nic, dobře. Drak, minuta. No, takže já to buildím asi infinitu, asi určitě. A asi rozjedu další BF. Rozjedu, no. On nejde úplně rozjedu, on jde buď koupit, nebo nekoupit, ale... To je rozhodně pravda, ale zajímalo by mě na co? Na... Na Blood Twistera. Jo. Nevím, jestli je to tak opravdu v angličtině se tak jmenuje, ale mám pocit, že jo. Myslím, že jo. Ty vole, já se fakt neumím trefit. Český název zní blbě. Já si celkově nepamatuju ty české názvy, pro jistotu. Taky možnost, no. Proč oni jsou fakt hrozný, jako... Tak si půjdu dát kill na Isaacovi. Kde? No na botu. Je? To farmil. Okay. Už dofarmil. Z toho vyhukali. Ok, můžeš tady farmit, tam máš vision. V pohodě. No na Isaaca víš, že nepotřebuju. No tak to je jasné. Okej, okay, já myslím, že Jarvan... Je drak, budeme ho zprasit? Jo, můžem. Co ten Jarvan, já to tam sleduju, ale... A... Asi je v pohodě, že jo? Já si myslím, že jo. No tak já jdu prasit sám, no.
Já jdu. To je range, ty vole. No, budu sledovat mapu, co se děje. Celkem nic. Luxka jde, ale to, zprasím to. Prasím. Okay. Tady akorát teďka kavrá ten mid, ale to je úplně bez problému, řekl bych. Oh, master. Holy moly. Pojďte, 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 pojďte. Nice. Tripa. No, jako... Livlanka se mě teďka moc nelíbila, no, takový full focus. Jako byl pěkný, ale... Tak víš co, máš supporta, že jo? No, tak já jsem to vybekoval i tak. Nice. Ezip. Ty vole. Jo, on se do mě trefil. Mohl jsem to sice jako... Zebrat tu jeho střelu, ale... Kolik má životu? To mohlo bolet. Už má. Já ho zprasím. Tyjo. On si dal heal ještě. To bylo dost zbytečně, ale. Vtipný tady ty souboje vždycky. Ezreal. Ten tě drtí, tyjo. No, já přemýšlím, že půjdu farmit. Ale těsný. Ok, já bych tam šel, kdyby přišel, ale... Viděl jsi to? Jo. No. Jdem asi back, no. Menší power. Ah, amazing. No já se tady sfarmím. The fuck. Tak. Turret. No, 50 životů. Stihnu to? Jo. Yep. Ne. Jsi pomalý jak sračka. Máš bodky, ale ne? Máš. Já stihl jsem to. 45. To je ještě full AP skoro. Skoro. Tak jako z druhé strany, no. No. Dík. Mámová. No ne, možná ty, že? Stihl jsi to. Já myslím, že jsem to stihl, ale dostal jsi. Pojď. OK. Tam je jich moc. OK, máš pravdu, sorry. Jsi mrtvej stejně. Seš? Já nevím. Ty vole, to si děláš kozy. Já za použití flashu a healu jsem to přežil. Ok, no. Tohle bylo hodně špatné rozhodnutí. Ale oni tam v začátku byli jenom dva, ne? No právě, že tam byl jenom Master, nebo Master s Yorikem. No, říkal jsem si Master ten jako... Ale tam bylo na prd, že já jsem neměl manu, takže já jsem ho jenom basicoval. No. Tak to... To je škoda. Já jsem právě nemohl hodit ani síť, abych se od nich dostal, takže flash, jo. To je škoda. No, právě. Okay. A velkost jsi jako docela slušný. No, když má 12 kg. No ano. Co vlastně jede? Klasika, full AP. No, jako za velkost já, když ho jezdím, tak rád stavím... Jak tě to dá ještě ty lifey? 80 AP a lifey. Taky nevím, jak se to teďka jmenuje. Protože... Že tam je slow. Takový brst. Má jako velkost za to je okvěčko, že to... Je. Ale zase nemá žádný escape, že? Ability, takže... Musím mít dobrý tým. Oh my god, takový backstab. Chtělo by to seskupení zase trošku? No, já jsem farmil. No, budu farmit dál, jako. A je tady červená pro tebe. OK.
Asi pojď. I'm coming. Ti to tam zvládnu, velkost to zabije sám, co? A velkost tam není. Já jdu. A ty vás mě odlákal pryč. No, tak nebudu se zabíjet. Ty ještě nemáš lifesteal? Víš co, já to stavím většinou až tak pátý item. Já to zabrám a jezdím jako první. Jo? To ty většinou nehraš supporty, že? Je vidět proč. To je nezraná, nevím, že má lagy nebo co to dělá, ale... No, Keo zabiju, nikého. Asi ne. Nemám ani asi nic, nemám nic. Pouli mouli. Viděl jsi to? Taková vyžírka. No ne vyžírka, tak on se odflashoval, ale... Tak okay. Proč to tanku? Nevím, asi tě to baví. Teďka mě úzká zprasí ulti, no. Lidi nemá. Asi zapomínáš, jak je na to má cooldown. Nezapomínám, ale bez tagu nemá. Já jsem mohl mět, ty vole, jak se vracela, škoda. Oh my god. No jasně, běž si. Tahni. Ne, já chci, to je můj. Chci tě, jak ho doženeš. A mu flash. Nice. No, škoda, ten jsem chtěl. Jak jsem na tým 1, 2, 11, to je pěkné, to je pěkné. 8, 1, 11, to je hezčí. No fear, co? Nice. Jdeš? Musím. Má armor. Nevím. Jako zatím v pohodě, ale... Okay. On je fakt tanky. Docela dost. Je, pozor. Nevím kolik má... No jako za milion armoru. Nějak. Dáme bej nějaký? No já dám pastičku a budu chodit kolem ní. To mě nezabije ten Ignite snad. Ne. Ale ta ultina moja byla trošku jako... Ale dubek jako. No a jdu taky, to zase tady nebudem přehánět, že jo. No jako já už mám plné životy teď. Jeden kempa. Okej. Okay. Přemýšlím, co mám koupit teďka. Asi klasika, armor. Tak. Řekl bych GG? No... Ace. No já myslím, že to už ukončí, jo. No, GG. Jo. A jo. Co nejvíc milionů ještě? Ne, nezraní to mají. Tak jo, dámy a pánové, jako 5v4, jako ne, není to úplně GG, ale jako aj tak, já třeba se svým výkonem jsem spokojený, nevím jak ty, Rodo. Já poměrně taky, samozřejmě ta hra byla trošku slabší, především ne z naše strany, ale z té strany oponenta, ale já myslím, že i tak to byla docela sranda, takže doufám, že si hru užijete, že se pobavíte, mějte se krásně a u další hry zase ahoj. Ahoj.